Pan Petr Kalenda získává cenu za dlouhodobé úsilí o popularizaci chemie a žáků všech stupňů škol. Petr Kalenda je děkanem Fakulty chemicko-technologické univerzity Pardubice. Podporuje aktivity pro rozvoj zájmu o chemii. Stál u zrodu celonárodní soutěže Hledáme nejlepšího mladého chemika. Dlouhodobě podporuje Festival vědy a techniky mládeže. Působí jako poradce a podporuje vzdělávací aktivity pro pedagogy. V roce 2021 obdržel pan Kalenda medaili Ministerstva školství, mládeže a tělovýchovy za pedagogickou činnost. Možná jsem chtěl být chemikem tak kolem třetí, čtvrtý třídy, co jsem považoval jako za krásný, že bych dělal to samé, co otec, ale potom mě to postupem času přišlo. Ho považuji za velmi významnou osobnost, nejen tedy na poli fakulty, ale i celouniverzitního vlastně působení. A řekla bych, že je to ocenění, které si určitě zaslouží. V 18 letech jsem si to představit nedokázal, nicméně pocházím z chemické rodiny. Můj otec byl chemik, já jsem chemik, můj syn je chemik a v podstatě i děda byl, dá se říct, chemik, takže navazuju na tu rodinnou tradici. Že je to člověk velmi laskavý, otevřený, velmi svědomitý, pokorný a že k těm dětem má velmi blízko a umí s nimi nejen komunikovat, ale vyzdvihnout vlastně jejich kvality a namotivovat je do budoucna. Člověk je učit ty souvislosti a to začne člověka bavit, když vidí souvislost, principy, a začne tomu rozumět. Jakmile člověk začne něčemu rozumět, tak ho to většinou začne i bavit. Je velmi dobrým pedagogem a člověkem, který dokáže odhadnout jednak atmosféru v tom kolektivu a řekla bych, že dokáže přenést tu jiskru, kterou má vlastně v rámci chemie, ale i v rámci lidského přístupu, tak dokáže přenést nejenom na ty studenty, ale na své i kolegy a spolupracovníky. Já snad ani jako si nemyslím, že je úplně nejdůležitější, že zbudíme ve všech dětech zájem o chemii, ale měli bychom zbuzovat zájmy o technické obory, protože ty technici budou chybí dnes na trhu práce a ta společnost bez těchto lidí by se nepohnula.